Víte, že stát přispívá pouze na pořízení vodícího psa pro lidi se zrakovým postižením. Ostatní mají smůlu. Lidé včetně dětí s jiným typem postižení mají smůlu. No to normální. Víte, že stát přispívá pouze na pořízení vodícího psa pro lidi se zrakovým postižením. Smyslem naší petice je odstranit nerovnost v přístupu lidí s postižením k asistenčním psům jako jejich kompenzačním pomůckám. Chceme, aby asistenční psy byly cvičení i pro lidi, kteří mají nějaké tělesné postižení, kteří mají sluchové postižení nebo například záchvatové postižení, jako je epilepsie, kardiologické problémy či jiné záchvaty. V roce 2014 se vycvičilo 44 vodících psů a ty náklady na ně byly 9 milionů. Zároveň se také vycvičilo 32 asistenčních psů o celkových nákladech 6,5 milionu. To znamená, že kdyby stát podporoval asistenční psy, tak ty náklady by byly maximálně 15 milionů. A vzhledem k tomu, že Česká republika vydává na kompenzační pomůcky 800 milionů, tak ty náklady by vzrostly o necelé 1%. Náklady na výcvik jednoho asistenčního psa jsou 200 000 korun. My v Pestré společnosti tyto finance zajišťujeme sami a proto víme, jak je obtížné tuto částku sehnat. A pokud by stát sponzoroval výcvik asistenčních psů, byla by naše situace mnohem jednodušší a mohli bychom pomoc poskytnout mnohem více klientům. Proč by měl stát přispívat na výcvik asistenčních psů? Protože ve světě se jedná o běžnou kompenzační pomůcku, na kterou stát svým občanům přispívá. Protože asistenční pes prokazatelně snižuje závislost na pomoci druhé osoby.